Největší objev za posledních 3000 let odhalí původ tajemné moci a zavede největší hrdiny světových dějin tam, kde ještě nikdy nebyli. Mluvíš s faraonem. Polipomou hůl. Nevadí, když to neudělám? Oba víme, že v tomto muzeu je něco magického. Když zapadne slunce, deska se rozhaví a všechno začne ožívat. Už brzy. Jo, jsme si podobní. Tato! Ne, nejsem tvůj táta, nesahat. Přestaň. Se kouzlo stane skutečností. S tou deskou se něco děje. Do Úsvitu všichni zemřeme. Hunové nevzdychají. Jejich největší dobrodružství. Ti lidé na mě spoléhají. Právě začalo. Tohle vyřešíme jenom v Londýně. Zdravím, vítejte v Britském muzeu. Dobré. Tam musí být Žužo dělat sekuritáka v Americe. S bouchačkama, paralyzérama a ninja mečema. Na tom není ani špetka pravdy. Ještě letos. Lorenzi! Toto! Zůstaneš tady a postaráš se, aby nikdo nešel sem ani ven. Ne, pojď sem, pojď. Zůstaň. Tady! Ne. Zůstaň. Tady! Asi bys měl. Rytíř Lancelot, k vašim službám. Theodore Roosevelt, prezident Spojených států amerických. Nemám tušení, co to znamená. Proč si to nevyfotíte? Vydrží to díl! Noc v muzeu. Tajemství hrobky. Kde to k čertu jsme? Pompeje. Naše poslední jízda! Nikdy nesmíme říct, co se tu dnes stalo. No tak, to už bylo zbytečný! V kinech od 18. prosince.